Čau lidi, vítejte u nového Let's Play. Dnes natáčím se Smájou, se kterým jsem v cechu na S4. Čusák lidi. Tady, Smája. Celkem namakaný. A dnes tak projdeme postavy a uvidíme, zkusíme nějaké věže, podzemka, obchody a uvidíme. Takže, co první věž zkusíme? Co myslíš? Jo, tak jo, pomocníky mám vylepšené, všechno dobrý, ale tak zkusíme to. Co myslíš, padne to? Jo, teď to padne, protože jsem tady. Hej, určitě to padne, jo, už jsem tam narval 400 houbiček, 500, ne, a teďka to padne, prostě dívej. Jo, prostě, protože jsem tady já. Jo, to bude určitý, to si ty teďka, samozřejmě. Dobře ty vole. Už to padá, dívej. Úplně kompromisně, už je to dobré. To už vidím celkem špatně. Málo fandíš, no? A sakra. Pojď. Ještě kryt. Tak nic. Tak. Můžu zkusit podzemko tady. Smaja říkal, jako, že se celkem diví, že nedávám podzemko. Že spíš věže, tak mu můžu ukázat, jak tady vypadá. Hodím zbraň na inteligenci a zkusím to. Dívej. Jedna. Dobře, ale. A tak jako dalo by se, no, ale tak jo, už jsem ubral skoro půlku, že? Něco jako jasný. Tak hodím kytaru a teda, koho zkusíme teda? Někde trošku víš? Snuky. Co myslíš? Snuky. Zkusíme snuky, jo? To bude nebezpečné. Doufám, že to krytne aspoň. Tak jo. No tak toto. Zatím blbý. Zatím blbý. Vyrovnaný. Není to vyrovnaný. Už ne. Teď krytne. Už jo. Hej, hezký. No to co řekne, to se stane. Za 7, tyjo. 7 mega. Tak jo, hospoda. Čekám na spodu. Nějaký lávo. Jo, normálně to není, ale jako za 6 mega kryt. Moc nejpadá klávohru. Tak jo, vypijem nějaké pivko, co hodíme? Takže nějaký úkol. Něco do věže by mohl hodit. Ta ne do věže, ty vole, do záchodu. Vecko dáme. A do věže hodím asi houbičku. No, když jsme tady. Třeba... Viděla nemám celkem dost na epický víkend. Bude potáčení. Jo. Tohle vypadá celkem blbě už. Tak kdyby dal teďka krytek za 20 mega, tak možná by to mohlo. Teď pojď. No tak ne. Ale je to jako prostě sport. To je jako, no přesně, oštěstí celkem. Jako. Tak tady asi zatím, co dáme, hospodu máme, tak dáme S15. Dochází houbičky na S15, herdek. Jo, tam tak jo. Elink. Ten se hodí. Co zkusíme? Máš si podzemko? Jo. Tak jo. Jsem měl tady pozadu celkem, ale... Intelligent. To by mohlo padnout. Jo, to dáš. Ti věřím. Pojď. Ty veďka si to děláš. Jo. Ty vole, tohle ťák, yes. To jsem vždycky chtěl, ty jo. Prostě dneska mám štěstí, vyloženě. Ale vlhle. A jo, celkem to padlo. Takže vydal ještě jednu houbičku do toho, zkusil jednu, ne? Jo, do toho houbičku. Víš, ten toaleťák, jako víš co, bude štěstí určitě. Není to mák? Asi ne, že? Já nevím, asi. Tohle to není. Jo, to jo, to dám. To dám. Vyložím. Ale kdyby tam padnul ten kritik, jako tak by to fakt mohlo být. Jo, uvidíme, možná ještě zkusíme. Tak jo, co máme tady? Co jsme zkusili? V obchodě nic není. Hodíme toaleťák do záchodu. A, ne, a co kdyby se zkusil dát to podzem s tím toaleťákem? To bys měl jako 50% to, ne? Štěstí. Zkusím. Tak dáme ještě jednu. Nemám nějak málo životu. Jo, celkem to krytuje. Teď. tak je to smůla toaleťák. Jo no, prostě. Jdeme na to napsat smůlu. Přesně, jako toaleťák na smůlu.
No a jako teď mě Rozumím. tak napadá, že když jsme v tom shakesu, jako, tak bychom se jako mohli vymyslet nějaký takový ty hlášky, jako že to je třeba v WC, nebo že to je v hospodě, když jsme nedali to potom, nebo tak. No, uvidíme, uvidíme. Co padne? To, ty jo, můžete splachovat, ne? No, vidíš. Tak co bude, Epic? Bude tam kravaťák číslo 2 a na 300. Ukáž. Že by druhý, jo, padl. Tak jo, pojďme. No, štěstí, no, prostě vyloženě. Inteligence, dívej, to jsem chtěl prostě. Aspoň mám co tam hodit. Na to hodí toaleťák. Oj, padl další toaleťák. Paráda. Ty vole, si přes tady vyhodil toaleťák do záchodu, vypadl ti toaleťák další. Jo, to jsem si taky párkrát spláchnul, třeba ten dole, ten amulet. Taky ti padne na to na vše. Hej, tohle, hej, ty jsem spláchl, když si nějakou věc jako na sobě, na elitu, na F4, prostě, teď nevím, jak to funguje, prostě, epic, jo, úplně parádní. A teď, buch, a něco na průzkumníka, že, co je, ty vole, co to? Jak teď nemůžu oblézt, no. A oni se, nebo, jako splachují ty, jako z čarou obchodu. Jo, jo, jasné, no. Já to jsem ještě nevěděl, to bylo jako chvilku víc, co teďka splátku, to teďka jako epic, ne, průzkumník, já tam taká epická hetka úplně. Tak stále. Hele, elíky nějaké tady mám. A tady asi nic nepadne, tady nic, ale zkusíme, tak podzemko, jo? Jo, tak jo. No, tohle asi ne. Jsem zkoušel párkrát, ale. To bude asi celkem na dlouho. No, to jo. Je potřeba novou zbraň, ale. Jo, končím. No, tak jako... Novou zbraň potřebuji, děláte hrozné prostě, víš co to je na dosah. A jak to mají ti kolem tebe na tom levelu? Jo, tak nějakého 170. Ten má dobrý, 420, 239, 601. No, to jako by odpovídalo zhruba, no. No, tak nějakého tak zhruba. Prostě smůlu. Je to epic. Tady asi nesplachuju, hádám. Tady ještě ne, tady ještě čas. Vylez, dětku. Blink. F17, tak jo, co tady, elíky tu jsou. A křídelka tu ještě má. Hej, tady, hej, nemůžu tady prostě sundat tohle jako zabijáka, ty jo. To je trapné úplně. Všichni to dali před 10 levlama, ne? A prostě já to nesundám. A máte inteligence? Myslím, že jo. Jo, ale prostě mě dá vždycky úplně šílené kryty, ne, ale hnu. A to, protože jsem měl tady, tak to dáš. Jo, určitě. Už to vypadá, dívaj prostě. A teďka mě sejme. Ty okryt, pojď. Tady to dáš. No, hej, to není co možný. Co říkám, no jsem tady já, bože. Prostě, je tady smája, padají epic na štěstí. Vyloženě. Já si taky pamatuju, když jsem měl tady těch 9, tak jsem jako dával to zrcadlení a tady toho zabijáka, tak mi taky padly dvě věci na to, naštěstí. Ale vydrž. Hej, tak to jako co s tím asi je. Jo, vím přesně, co s tím udělám. No, nebo na cenu. Přesně, úplně to vypočítané. Tak jo. Tak. Vyloženě štěstí, jo. A aspoň zdal už ty. Dá to perníčka sama, vyloženě už. A teď tam máš toho rytíře černé lepky. Ta koláčka, ty co? Že tam máš teďka to nový podzemko toho rytíře černé lepky. Ne, teďka ten je zde. Ten je zde, tak víc. Jo, ten padne. Mám zkusit? Jo, tak on je myslím, že síla, tak to bys mohl dát. Jo, je síla. Ne, tak obě, no. Ale máš tak bych si... Mohl bych mu brát aspoň půlku, že? No, abych řeš, jo. Ale jakože víš co, obratnosti jako mám víc než on, takže... Když se někdy trefím, tak možná by to... vrátíme se za chvíli. Tak... S18, jako víš co, houbička, šuplí největší. Nakoupím elíky nějaké. A tam seš kolikátá pozice? Nic moc, nějaký se. Tak jako bez houbiček to je dobrý. Jo, to se dá. Tady nic není prostě, tady ani na sílu nemám nic, no. Ale tady, hej, tady jsem fakt nedával ani podzemka, takže uvidíš, tady nic padne prostě. Dále přesunout a padne první a nedívat.
Dobře, tak Slezu hru, ty je menší levo. Jo, to by mě úplně smdávat, ale aspoň jelíky mozky mám, až na 4 bych dal určitě. Tak jedna proti mě musela. Dobře. No vidíš prostě jako, já fakt nosím štěstí. Nepadl lepek na štěstí, takže jako... Ale jsem šťastný. Pomlácený, ale jsem vítězí. A máš zkušenosti a goldy. Další level, dneska to letí. To je tím, že jsem tady já prostě. Kostěný bojovník, to si necháme na příště už. Tak jo, co máme dál? Hospoda. Bůžku. Hej, teď aj tu bouřku musím sundat, ale. Taká lava. Tak jo, jdem dál. S18 jsme zkoušeli, tady nic. S27. Takže zase nemám elíky ani. Mapu tady mám, že jo. Tak. Jo, ty máš štěstí. A to bych koupil. Hej, to trapné, dívaj, když tenhle. Ta mapa, jo vlastně jo to, no odpovídá to, ale tak statově, víš co. Tak kdyby byla za góly, tak ju beru hned, jo. Hej, komu mám sundat? Já bych dal... Bažurosta? Jo, Bažurost. To bude inteligence? A to dá, že jsem tady já. Jo, myslíš? Jo, už je dole. Ty úplně nějaký bažiňák mě tady sundá, ty. Dělá serandu. Pošta. Pošta pro mě. Nečekaní. Valtrau. Počkej, máte někdo nějaké dobré jméno? Hej, nic moc, ty jo. Žádný Tarzan nebo nic. Tarik, co to je? Madar Fatar, ten bude dobrý. Ten půjde. Jo. Nebo Piggy. Piggy. Hej ty jo, ty nějak... Hej to ne. To jsem si vole. O, škoda. Hej, dálně dva kritiky, tak to jako ne. To je tím, že tam v TC je Piggy. Hej to Piggy nám to ty jo, úplně zavařilo. Kde je zase ten Piggy? Tady Piggy prostě jako. To prostě nějaký, nikdo nedá. To je nějaký čaj, ne? Prostě skoro úplně. Čajíček nám tady zavaří úplně to. Nemá Elík naštěstí, to bychom dali. Ne. Nějaké Piggy tady. No prostě Piggy, dneska ten díl nazveš Piggy. Já ti dám také Piggy. Tak jo. Hej, mohl bych koupit už toho draka, aspoň to na chvilku. Tak kde to máš? Na kolik ho máš ní? Už jenom na 150. Ty jo, tak to by si měl, to by si měl jako koupit. Hej, to by měl, ale prostě, víš, to zapomenu a co pak? No. Jako půl roku, to je fakt krátká doba. Přesně, jako jo. A tak snad chvilku to vydrží. Tak chvilku jo. Arenku možem, koho dáme teď? Počkej, jak, já bych dal... Kairosa, pojďme. Ne, počkej, tak mají čas. Ne, Kairosa nejdem, kodem. Nějaký, něco napínavého, nějakého vara hodíme. Hodíme mačka. Bobermana dáme, to nemáme dát. Boberman. To jsem taky jednou dal. Jednou. No. Dvakrát. Dobrá. Ty jo. Pět. Pojď, kryt. Ještě dál. A je prostě mrtvý. Co dělá? Jo. Dobře. Tak to je moc, ty vole. No, ty jo. To mělo být jako co? I Magi píše. Pozdraví nás Pelda. Zase nový. Jo, pamatuj si Peldu? Já možná jo, ale nevím. Já možná asi taky určitě. Takže, dáme ještě jednu opu. Jako jestli z ní pomoce, tam, tak to asi jo. To prostě, to padá. Co to bylo, ty vole? Jo, tak to dneska padne. Tak, to proč? Tak už ne. Tak bohužel. Ten Piggy je to může. Ale pěkně, ty jo ne. Ty vole, co děláš prdel? To nemám. Jo, škoda, ale už to jako skoro bylo. Hej, ne, ale chápeš ten, ta Guní Gunda, ty vole, ona sundá aj třeba 10 mega 12, teďka sundá 6, ne? Tak třeba mě nějakou potíž. To je prostě na schvál. Vidíš. Hospoda. No, to taky dostal, ty jo. To nejde nevěděl, či je. Jdeme na 2.30, třeba tam něco bude hezkýho. Tak ten toaleťák, co s tím toaleťákem teď? No, se tam nechá na horší časy. Nejde třeba do věže, jo, to asi.
je to nemyslí. Jo, no, jako bude se ti hodit, jako. Třeba. Ledová královna. Toaleťák, na se toaleťák. Tady mám epic, dobrý, tady nevtav. To bylo asi spát. Hej, ale i tak víš co, když aj ten epický víkend bude, tak protočím pár epiků a na tom mága prostě dívaj. Všechno jo, úplně staré epiky, úplně hrozné. No kytara moja, víš. No to já ho ani nemám full epic. Já taky ne. To tam prostě taky ty shit. Já jsem si prostě, já jsem měl na tom mágovi, jsem to ani nevšiml, ale tohle jsem měl na něm, ne? Jo, to jsem viděl to video taky, na sebe měl to všechno, ať na sebe dával. Jo, ale víš co, dívaj, tohle mě padlo za goldy, a to bylo asi před třema levla, a, jo. No. A kdyby takovéhle epiky třeba 402 popadaly, tohle ještě jde, tohle, tak ještě jde, tohle, jo, tak si netká inteligence o 80 nahoru. A i výdrž ještě stíže, jo. Tak to máš už 9000. Tady zase o 50, všecko, zase. Inteligence, výdrž štěstí. Jo, tady dobře nějaký 10, kdyby se podařilo, takže. Tak, kravaťák. Kravaťák. Co se tady pěknýho děje? Hej, ale chvilku mě spadly křídílka, ne? Byl jsem nějaký 15, 14, a naraz to všecko do mě začalo valit. Ej, a tak ty šetříš na tu 1 miliardu, že jo? Jo, 1 miliarda za chvilku. A co s tím pak budeš dělat? Něco na epiky a zbytek inteligence, ne? Tě. No tak to už stejně víš nepůjde. To 10 mega. To už je max. To už nic nejde, ne? Hm. To dobrý. No mám málo. No, já si myslím, že až to do sebe dáš, tak budeš mít někde tyjo... O to, o 600 víc... No, o 600 asi. To asi ne, o 600. O 620. Ne, spíš o 62. Aha. To je to právě, jako když to mega, tak jo, ale jako o 620 víš, tyjo, to byla paráda, ale. To, já jsem totiž strašně chytrý. Fakt? Počkej, tak hodně se nějakou malenu, ne, ty, jak to... Tak ta už by měla tak 20 tisíc, tyjo, takovou. Tam má 120, no, dokonce 128, ano. Ale víš co, ta věž, to sundám teďka toho krysaře někdy po knobickém víkendu a pak tam je VAR a pak nevím co, a ten VAR to padne hnedka, víš co? VAR. A ještě dáme jednu, to padne prostě. Teďka jako fakt už to padne, teďka to volám se mý kritiky. Já to ještě se nevyhnul. No. Je to, že jsi. A teď ten Magda tak 10 mega aspoň. Já to nadějně. Teď. A dívaj, jo, má 37, čuk, 5. Tam to bylo takový slabší. Takový slabší, no. Hospoda, určitě. Nějaký epic by to chtělo. A ty kdyby tam fakt byl. Kdyby tam fakt byl, jo. Hej, ale stejně nechápu prostě, jo, té 300, tak ty zkušenosti, jo. Goldy, no goldy jako jak tak, jo, ale ty zkušenosti. Pomalu nějaká 280 má víc zkušeností než já za úkoly, ty. No já když mám takový jeden mega zkušeností jako v hospodě teďka, jak jako jsem docela rád. No dobře, tak o něco, ale tak. Já tam nemám, málo kdy tam mám 1 milion. Tak jo, jako když se podaří, tak jo, tak jinak. No jo, no. 78, 126. To je úplný pracant. Škoda, že ty zlaťáky, že nejdu dál, že? To jo, kdyby ale... Kdyby to prostě počítalo podal... dál? Cože? Kdyby to počítalo dál ty zlaťáky, mě zajímalo, kde by to bylo, ty. No to už bys měl tu 1 miliardu určitě. Tak miliardu jsem vydělal během zlatého víkendu a něco, no tenkrát. Já tebe zkusím zautočit. No to... Hej! Ty jo. O, tak dal jsem ti přesně půlku. To chci vidět, pojďme. Máme zbraně inteligenci. Půlku. To tak, teď se nadívám, že mám na čele bugle takový ten. Podívejme se na to. 38.
skryté to celkem. To. Já jsem ještě nikdy nedal. Tuhle ne? Ne. A tohle fešáka? Kože. 326 kadivaj. Já toho jsem jednou dal, když jsem měl křídlka a on neměl ruky. A jo, poníčka. No on teď už nehraje jako, ne, nebo nedává do toho hubičky, ne? Hledanka. To je po mně furt jedet, jo? A hezký. No, nějaký kryt by taky lehký. Tak konec. To je velký rozsah, no. Máš? Teda myslím, že mám, doufám, že mám. Ty jako radši jedeš a tam přijde menší mám? Dosah. Co? Ty radši chceš jako menší dosah? Nechci takovýhle zhruba. No tak jsme tam stejně zakosil. Jo, to se dá celkem. Mohlo by si tak 500 až 2,5 tisíce aspoň. Ale... To mi tady bliká pušta. Aha, to je to. Tak jo, arenku. No za chvilku je další arenka, ještě dáme jednu arenku a už asi to bude vše. Tak jo, tady nic nemáme. Ten toaleťák, ty jo, fakt. Co s ním? Kam s ním? Tak, aby, já nevím, aby ho možná pak prodal, ale jako... Ne, tak možná ne... fakt to podzemku možná s tím zkusit, no ale tak. Uvidíme. Jako kdybys to fakt dal takovou, kdybys dal ty samý kritiky, jak jako, to jasný jako dole, no. No to jo, no. Čisté videj. Co tam bylo? Tak jo, tak děkuju. Já mu taky děkuju, teda, jsem to řekl. Ukáž. Taky milé. Já stejně furt nechápu, když dáš do zprávy jako střední, proč to dělá čárku. Jo, to je taky úplně trapný. To je když píšu cechovku, ne, prostě já jako dám tam tohle. A jako, pak to vypadá celkem, že nemůžu stát ani přední, ale... přední. Výpomoce, výpomoce. Teďka na výpomoci. Jak po mně všichni jedou, to je hrozné. Jo. No, se na... dívaj, drsný. Úplně zabijáci. Cech, je tu něco. Pod zemku jedem. Aha. Milé. A jo, kdo ví, kolik to dáme, no. Zdolat močál. Tady na S15 jsem byl vyšaká nejlepší pozice. 1285. Ne, 8. A to, když jsem se založil postavu, pak už to šlo dolů. Teď už tam jako nejsem, jo. Tak já vím. Tam napíš, nebo chci říct, jaká jsem pozice. Počkej, jdem někoho sundat. Koho sundáme? Sundej... Káču, ta vypadá celkem lacině. Je to jeden sundat káču. Ale má, dívaj prostě 8 mega. Já chudáček, který je ze puma. A tady prostě stačí mě ty křídílka, když si vali, jo. Ty kouzelníci, oni zatím, když mám 2 mega, tak křídílek, to úplně nic. Tak to byla vysloveně smůla. Tak nějakých 16 levelů nehraje roli, když viděl tady třeba tady vidíš na S4, že když proti mě jde nějaká ta třicítka, tak stejně to jde sundat. Takže... No přesně tak, je to jako hra o štěstí. O 300 je to vyloženě o štěstí jenom. Tam nějakých těch 400-300 inteligence nebo 1200 tisíc životů nedělá roli, jako nic nehraje. Absolutně žádnou. Tak jo, no, to bude asi vše, myslím, že je to dostatečně dlouhý, no. Těch pár minut jsme splnili asi. Mě zabil slizohrůd. Co? Že mě zabil slizohrůd. Gratuluju, tyjo. Ani půlku jsem mu nevzal. Jak v hospodě, nebo co? Ne, na S15 v podzemku. Nesnáším, když zabiju při úkolu, tyjo, sluně, že? Jo. Jsi ještě koukni na pozici 4055, tam jsem. Jo, to jsem já. Taky namakaný, jo. No. Vidíš nejlepší pozice. Piju pivo room a mám draka. No, aha. Už ne. Poměr, když jsem měl ty obyčeje. Jinak ten cech, jako ten, koukni se na něj, jako. Ty, a hlavně ty bonusy, jo.
Až tak, jo? Co k namakané? On to se to pak rozpadlo, ale jinak jsme myslím, že byli i 30. pozice. No, každopádně. 30. No, já jsem nebyl vůdce, že jo, týkal jsem, protože to všichni opustili. Tak to bude tím, ne? No. Tak co teď? Myslím, máme vše, tak se nějak rozloučíme, no. Bohužel. Bohužel. Tak třeba ještě natočíme. Takže. Epický víkend budu natáčet určitě, protáčet houby nějaké, ty epiky opravdu jako už hru za děs. Dále ty podzemka, ta věž padne, určitě padne. Tě třeba přizvu, protože jako padne. Teď bude o 1000 houbiček později, ne? A ten tam pořád se tam drží, ne? Ty křídolka byly za goldy, no. Ještě drží za chvilku. A to tu kravatu jako, okamžitě udělá jiný dojem, ale jako na mě neudělala dojem úplně žádný. Jako, to ani do záchodu už jako nejde trčím. A tak jako můžeš to jako nosit u sebe jako talismana a říkat si, že kravaťák ti vždycky pomůže. O 15 jdu později, ne, tyjo. Vyhodím kravatu, první houba, padne to, tyjo. Co jste to udělali, jo? Album, tyjo, chcete už to dělat? Kdy bude nějaké podzemko cechovní? By se mohli. To nevím. Ale taky na 15, když se koukám, tak tam vidím jako, že některý mají třeba album 110%. Já nevím, jestli to mám jako já jenom bubný, nebo jestli to fakt tak je. No, 100 jenom. Ne, ale jako kouký, co? A kolik mám já jako u tebe, když se podíveš? Já se podívám, počkej. Aspoň 115 mám? Ali, se kouknu, už na to klikám a máš 115. No, pohoda, já vidím 100. Když to rozkliknu, tak mám nějaký 97,59, což odpovídalo celkem. Třeba takový ten na první pozici má 105. Ten druhý. Ale když půjdu do hospody, tak... jo, mám, dobré, pohoda. Ale jestli to funguje, no. Ale prostě já třeba nevím, jakým to zobrazuje, no. Třeba mi to zobrazuje 100%, ale třeba... No, u někoho to by tu ukazuje u mě 115, jo. Cože? Taký Robin má kolik? No, má album tady. No 105 má třeba jenom. No, u někoho jsem viděl 121. Jenom 105 má. Slabota. Tenhle fešák má kolik? 108 třeba, no. Bafa má 109. Nic moc, lidi, já 115, takže... Máte co makat. Tak dám, hej, zase další arenka, ty, jak dlouho tady jsme? Já nevím. Půloďky? No, ale už asi jo. Tak jo, tak hodíme ještě někoho, nějakého fešáka. Kairos. Koho nemáš rád? Kairose. Koho? Kairose. Kairose nemáš rád. Jo, nikdo ho zhodil už trošku, tak jdem na něho. A inteligence 10,5 tisíca. To asi nedáš. To asi fakt nedám. Ale tak zkusíme. Jo. Ne, kdyby mě nedal kryta, tak leží, ale... Neustále se vám honily myšlenky o tom, že ten protivník musí nějak podvádět. No jo, přesně tak. Co je, kdybyste byli ducha přítomní, býval by vás možná, tak nedoruchal, ty vole, nedoruchal. Ten je doruchal úplně, ty jadečka. Tak to jo, já vidím kytaru. Tak jo. Valíme, ne? No, asi jo. Takže komu se video líbilo, trošku delší video líbilo, tak může dát, že jo, like, odběr, nějaký komentář, co se mu líbilo, či nelíbilo. Můžete dát odběr i Smájovi, ten bude určitě rád. Jo. Jo. Určitě jo. Aspoň jeden, no. A třeba u dalšího let's playe se uvidíme. Tak zatím čau. Kusík.